Ne, ryba je. No to je přesně to, co jsem myslela. Ne? Evo ga filé. Filet. Jednoduše, vej. To víš. To už my to neumíme. My umíme tak knedlíky nakrájet. Tak když koukám na primáře, pak jak operuje, pak to zkusím já. Mačke. To ticho. Mačke, vy. Ne, já si dělám sám. Ty budeš mít filet, to bude dobrý. Já. A nebudeš mít kosti, no. Operace, ticho. Asistent. Asistent. Ne, to je primář. Primář. O, skalpér. Skalpel. Hustý. Kosmica. No. Eh, Jo, olivový olej. To je gurmán. Aha. Zase? My tako jedeme.